No a Dáša Pestro je pro mě v podstatě setkání s přírodou. Já se v českém rybníku se nekoupu, protože nevidím, co tam plave. Moři se nekoupu, protože vidím, co tam plave. A tím pádem jsem hajstavý na přírodu a setkání s Dášou, to je vlastně setkání s živlí, protože Dáša je velká voda i velký oheň. A já se tím tak jako potužuju, že se s ní setkávám v kavárnách, ale jiné ještě. Ano, budou to tady takové nudy. Pokud jste přišli, něco vás bolelo, nebo jste drobně kulhali, nebo vám uvidíte Dášu, budete odbíhat dneska rovnou do Medveďčin. Já bych rád, moc děkujeme. Dobře, děkujeme. Ono se to povedlo. A ono to nevím, jestli se to povedlo. Já myslím, že jo, co vy na to? Já myslím, že 100%. Ale mě se to jsem v podstatě skončil. Není to zodpovědnost, že já nevím, dneska budete koncertovat o těch 5 000. A bude tam někde nějaký malý kluk nebo nějaká malá holka, řekne si, ježiš, tamhle ten pán, ten strejda fabrice, to by pěknou chtěl dělat, jako to bude je strašně zodpovědný. Máš potom, když víte, že to tak skupuje. No, jistě, že to je zodpovědnost, jako všichni to dobře víme, dneska slova. A zpětně, jak je to nádherné město, jaký genius loci tady vládne, jak je to krásně zrekonstruované tady, že tady je několik míst, kde se dají dělat úžasné koncerty, nikde jinde. Prostě tady jsou nádherné koncertní sály, nádherné příležitosti tady dělat festival. Takže jsme se prostě před 3 lety rozhodli s panem bývalým starostou Řezníčkem, že ten festival založíme a prostě jsme ho vydupali ze země spolu. A já si myslím, že si tohle město to zaslouží a že to je krásný. Dámy a pánové, ano, i pan doktor začal dýbat, vydupává i nadále. Takhle zdraví Krutinský, svou Dášu Pestrovou a vás festivalé, kolik lidí podíme se lidí z kostela. Ano, a navíc on si vám dal teďko na tu meditaci. Druhá nevěděla, co s tím a říkala, paně, to máte, to je docela dobrý. To by bylo horší, kdyby jen tak seděl a mlčel. Tak jsem si řekl, to je pecka. To je nádhera. Ale je teda pravda, ano, prosím vás, jenom pokud bychom si seřizovali přes tý čas, je 11 hodin, slyšeli a neviděli. Dámy a pánové, Dagmar Pecková a Radkin Honza. Na prosté premiéře nový závěr naší hymny. Dámy a pánové, točte, to už netočíte, prosím. Uzličku, zaječí pacičku, ten se nestratí, smůla na něj neplatí. To jsem, že zkrátko se mě jenom přivedl k tomu, co člověka pobaví. Juro, jaké je vaše takové, jako, nebo rada do toho, aby se člověk bavil, aby se mu dobře žil? Čím se řídíte vy? Děkuji.